Čili jak funguje ten glitch, že označíte všechny ty mapy na lamě? Zná to někdo? A zároveň řekněte, že je tady full damage. Mám tady muchu pojebanou. Ještě nebolí hlava. Čau, Lina. Kde je Yuki? Chat vysvětlí mě, jak funguje tenhle mod. Yuki se mutnul, pěkně. Chat, je tady full damage? Oh. A tady jsou jako jenom brokovnice? Ne, nejsou. Chat, je tady full damage, let me know, plus. Díky vám za všechno výkolovy, zdravím vás tu. Ty jsem mega zlepšil, tak jsem, hej chat, teďka přes týden budu, přijde z Prahy někdo, takže každý den budem pryč. Takže budou tak, stream jenom dvě, nebo budu na komplu jenom dvě hoďky denně, jo. Takže abyste to věděli jenom. Co rozumím, co je sestru. Není tam full damage pogu. Díky moc. Hej. Počkáš chvilku, plus? Stoj, vezmu jenom tohle. Už se ti jdu věnovat, bro. Vyjde zvednu... No, to víš, jo. Si věříš, chlapče? Můžem dát mega na to hajklovku. Ale potřeba fakt najít hodně lidí, no. Letíme pro to, no. Tak naletíme. Kámo, ale vy jste úplně pusís. Mě vole vyžral to. Všechny šíly, co měl. Buzerant. Díky mu za follow. Viděli jste Martina už? Nevím asi ne. Jako IRL. Řekl bych, že spíš ne. Zpátky, míníčka beru, vydrž, vypiju si míníčka, jdu se ti věnovat. To je ten airstrike, že chat? Denně kombatku. Přece teprve teď jsem si uvědomil, že na tenhle mod bude kombatka tisíckrát lepší. Že by the way, tohle asi máme první hra dneska. Ale myslím si, že nebudu mít
Potřebuji se vymlouvat. Not even close. To ho nějak líkovat, hej. Takže jako, jestli ho někdo líknul, tak tady nebudu to ukazovat. Tak dělejte. Bro. Kamo, ale... Kamo, nice damage! Fortnite, ty kokos. Nice damage, vole. Fakt, nic jsem mu neubíral, vole. Žijem, takže chill, ale. Tak jo, tady musíme někoho najít. Čau, YouTube. Ještě to já nechci zakřiknout, jo, ale... Je to dost pravděpodobný. Tak jo, matra máme dost, nechci náboje nic, já chci prostě někoho najít. Oh shit! Here we go again! Neutíkej mi. No! Kam nějaký? Pojď! Kolik máš rekord killů? 24, jako já neříkám, že tohle hitnem jako můj rekord, jo, ale jako, že by to mohla být hezká hikilovka, takhle to myslím. Viděl jsem hodně lidí v tomhle modu, prostě že dávali jako fakt extrémní hikilovky, tak jsem si jako teďka to právě zkouším, ten mod. Kýkajeme to Martin pěkně, potřebujeme 3 killy a jako dám 20 bombů, už jsou spokojenej, hej, nebudu si stěžovat. Tak, v klidu se vyhýlujem. Nikam nespěcháme, že jo? Jdeme tady nic riskovat. Nice. Ty buzno, ty mě vypnou, kámo. Vypadají celkem najetě, no. Hochu! Ale do prdele.
Já mám čas. Já mám čas. Let's go, kámo! Peace! Díky moc, že jste dokoukali tohle videa sem. Hoď tam nějaký ten like, follow na Twitch, odběr. Hoďte si mě do shopu kod BoostBen a zatím čus!